Moje předchozí období se vyznačovalo ztrátou motivace. Podle toho taky vypadal můj trénink a stravování. Rozhodl jsem se tedy pro 100denní přeměnu postavy, kdy vám ukážu, jak jsem toho dosáhl, takže se určitě máte na co těšit. A já jdu na to. A tohle je výsledek. 100 dní za mnou a cíle, které jsem si stanovil, zvýšit svalový objem a snížit podíl tuku v těle, jsou splněny. Na začátku jsem měl celých 90 kg. Podařilo se mi zhubnout na 80 kg, bez toho aniž bych ztratil svalovou hmotu. Chcete vědět, jak na to? Tak sledujte dále. Plňte si své sny. A teď nemyslím jenom ty cvičební, ale životní. No a co budu dělat já? Co pak má život jenom 100 dní?